Bojíš se? Neboj, koukej. Wow, to je mega velká aréna, ty krásu, já se těším. Arianka se tak unaví, že bude spát 5 hodin v kuse, podle mě. Tři kulka, ahoj Stáňo. Ahoj. Ahoj. Sundáme boty, jo? Arianka si sama takhle sundává boty. Šikula! Arianko, je to tvoje, utíkej, utíkej, dělej makej! Tak, snaž se, mimino! Snaž se, mimi! Ha, bum! Ježiši, jak jsi nyní jistá? Ale tak já mám plán, já se tady schrupnu tak 3-4 hoďky a vy se užijte, jo? Cože? A bum! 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 Šup, šup. To je ono, ještě les. Dělej, drž se. To není skluzavka. Pojď, dej tátovi ruku. Dej tátovi ruku. Ariánko, zvládneš to? Ne. Ježíš, to bylo tak roztomilý. Ona se sklouzla. Trefil jsem Ariánku. Máma? Bum. Šikulka, vyškrábala se sem. Pojď, ručku, ručku. Máma vyhrála. A teď ty, Arianko, pojď. Juhu. Pojď, Aiko, 3, 2, 1, teď, hopa. Poles, poles. Jo. Jdeš do balónku. To je prostě, to je ráj. Bum, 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 bum. Ariánko, kde seš? Ahoj. Táta se jde klouzat. Opa. Les, les, koukej dopředu, koukej ko. Tam. 3, 2, 1, teď. Tyjo, to děťátko je pěkně šikovný teda a já už nemůžu. Zase jsem unavený. Kde je Ariánka? Tady je to nějaký měkký. A jak to mláčí. Bum. Jo. Ariánko, musíš běhat. To nemáš líst. Běhej po nožkách, ano. A běhej, běhej, běhej. Makám. Ajka běží, kde je? Ajka. Ajka vypadla z dráhy. Šup, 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 běžíme, běžíme. Budeme boxovat a jdeme celou boj. Pojď. Box, box, Ariánko, box. Box. A těma dlautíčkama se teď budeme vozit s Ariánkou a se Stáňou, tak se na to dozvědavej lidi. A Ariánko, musíš nahoru, pojď. Takhle. To je voda. Už to jede, už to jede. To je masakr. To je hustárna jak svíň. Cože? To ovládáte oběma rukama? Prosím. Stáňo, to mi se bude motat hlava. Už chápu, proč je tady ten bezpečnostní pás. Koukej na to, jak vám utlačíme. Jak je raduje. Tátu se motá šiška. Yes! Stačí, ne, stop. Já si neumím. Kam nás tlačíš? Kam? Ona nás natlačila úplně na zeď. Blázen Stáňa, blázen. Ajka ještě? No jo. Mickey Mouse. Parkour. Pojď ještě. Šikulka. Na Ariánko, pitíčko.
Nemají zač. A penízku? Dej to tam. Tak. Šikula a teď s tím otoč. Tak. Ještě. Ne, ne, nech jí ho, až si ho najde sama. Hoď s tím ozem. To není na fotbal. Arianka objevila hopík, dámy a pánové. Běž, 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 běž. O, rychle za mámou, rychle za mámou. A ah, to je měkký na ní. Jak se rozbilo tady, to je roztomilý. Co to je? Co to je? Co? Co? Kladivo! Oh, mám ho! Mám kladivo! Jsem hoden! Ne, tak ne! Čuj, krásu! Ha, ha! Ale tak je to docela velký kouk na dítě. Třeba je to pro ma... Třeba je to pro maminky. To bude bolet! To bude bolet! A teď ty, pojď salto. Arianko? Arianko? Ariško? Už jsi skoro tady. No. A po zadku se kouzej, po zadečku. Sedni na zadek a kouzej. Ne, ne, ne. Takhle ne. Takhle. Jo? Ne, zadek. Zadek, ano. Pojď zadek. A znovu. Zamávej. Super! Stáňo, co pak jsme tady objevili? Co to je? Nějaký stroj. Ano, přesně tak, stroj od tam toho bejka. Teď já tam vlezu a Stáňa mě tady bude ovládat. Pomsta je sladká. Ty chceš připraven? Já nejsem nikdy připraven, já se bojím. Takže... Jdu na to. Teď se podíváme dolů. Jau! Bledější, ale už jsem se probral. Kámo, ptal jsem se tady personálu, jestli jako tady na Bejkovi prostě stávají úrazy. Jsem prej jedinej, komu se povedlo tady prostě rozseknout holeň, jo. Mám to zavázaný, ale mám to tak hluboký, že z toho mi je tak blbě, že jsem byl úplně bledej a viděl jsem svoji kost asi takhle dlouhý prostě skalp. Holeně. Normálně to mám skalpovaný až na kostkám. Fakt nevím, jak se mi to povedlo prostě. Možná se to povedlo spíš Stáni, která to ovládala. Ale teď, až se proberu, kámo, tak nebudu schopnej prostě na tu nohu došlápnout. Ne. Ani při parkouru jsem se nikdy nepoholil takhle hluboko holeň. Nikdy. Stáňo, asi zpátky řídíš ty. Já jsem se chtěla dát pivo. Nedáš si pivo. Ach jo. Ariátko?
dobrá zmrzlina? A řekneš děkuju? Děkuju. Nemáš. Ariánko, no ty jsi zaprasený, čávo. Mňam, mňam, mňam. Koukej. Já nemám čas. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Ariánko, ty to naschvál rozmazáváš po ksichtíku. Ne, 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 ona vzala zmrzlinu a cpala jí mimo pusu na tvář. Já už mám tak zmrzlo, že necítím, kde má pusu. Ariánko, řekni ahoj. Ahoj. Lidi, mějte se hezky, pozdravujte mámu. Dole máte všechny důležitý reklama, důležitý Enjoy the Movement merch, ten na sobě momentálně nemám. Na workshopy vás zveme na Tari Campy a Ariánko, like dejte. Pokud se vám tohle video líbilo, já jsem rozsekanej, úplně mi fakt šoufl, hodně šoufl. Ariánko, plácni to. Ariánka si jela i tu velkou skluzavku teď. Šikulka malá naše. Tak se mějte hezky a doufám, že tohle moc dlouho léčit nebudu, protože chci skákat. To prdele, já jsem měl začít trénovat venku s Jayem, jsem měl začít točit parkourovou sérii novou a stane se mi tak debilní, úplně debilní úraz, kámo, na Bejkovi, kámo. Kdyby se mi to stalo na koni, tak neřeknu ani nil, protože to je taky parkour, ale že se mi to stane na Bejkovi. Určitě vás zajímá, kde jsme dneska byli, je to hopsina.cz v Plzni, tohle je to dětský zábavní centrum. Takže dole v popisku vám dám link i na plzeňskou, tuhle tu dětskou zábavu. OK, já se s vámi loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí, čau. Blbej bake prostě, rodeo, chápete to? Stáně tady připravuje velkou operaci. Nevypadáš jako chytrá doktorka, že si musíš číst návody ještě. Ona šahá na chipsy. Ty herečko, Vláďa na tebe udělá reakci, pozor na to. S cítem, prosím. Au, au. Nefoukej na mě, prosím, to pálí. Chápeš, že se to musí tam dostat? Já nic neříkám, já jen komentuju. Nesnáším tyhle úrazy, já se bojím. Do pítle, ne, prosím, nedávej mi to tam. Nedávej mi to tam. Čum, jak je klidna, čum na to. Já mám úplně zatlý celý tělo do pytle. Ne! Tohle je hojivá mastička, nebo co to je za mastičku? Hojivá mastička, namodřené, rány, otevřený a tak dále. Takže já si musím dát nohu na stůl. No. Parád. Tak, tam. No. No. Prostě musíš teď. No. Hezky nezaschne. Paráda. Nic a natáhlas a někde si dělat. Tak dík, no, že to vyčistíš. Tak nenechám ti tady krev, když tady běhá dítě. Oh, já nemám zelenou krev, já mám modrou krev. Chvilučí. Já mám youtuberskou. Tak... Ne, víš co, já mám červenou youtuberskou krev, protože logo YouTube je červený. Jsem šlechtěný youtuber. Já už nic nemám a běžím. Už tebe za chvilku, tak já se půjdu dolů.